Trutnovský park přivítal na konci května závod horských kol Velká cena Trutnovského draka. Na nedělním závodě cross country se letos sjela stovka závodníků, přičemž účast byla díky borcům z Polska mezinárodní. Trať, kde i eliťáci jeli s velkým respektem, dokonale prověřila všestrannost všech zúčastněných. V půlce závodu se navíc trhal prutr šmačen, která okruh ještě stížila. Povrch však pod ní zkoušce odolal a bajkaři se tak nemuseli brodit hlubokým blátem. Tohle jak skučit? Tady. A sem spadnou. Bajkaři měli dokonce šanci se několikrát vznést do vzduchu, protože součástí trati byly i dřevěné lávky a freeridové skoky. Nechyběly ani hliněné klopenky, prudké zatáčky ve svahu a bezpočet odvodňovacích překopů. Mnozí dokonce neodolali ani skoku přes metrovou díru, který se jinak dal obět pomalejší oklikou. Kromě mnoha soubojů jezdců s nástrahami terénu došlo i na jeden souboj pěstní, když si jeden z Poláků nesportovně zkracoval klikatici z kopce od kaply napřímo. Jelikož se tímto manévrem chtěl nacpat před Ondru Zeleného, ten ho přímo při závodě jednoduše sundal z kola a regulárně mu rozbil hubu. Tam na tým zježdě, bylo šlízko, pojechajem, skručívem, oni vyrovně zakrém, to on do mě si zručují z pěstě. Sundal jsem dvakrát z kola akorát. Jsem zkracoval trať? No. Bo i s ním šel, tak vždycky získal 20 vteřin, no. Byl jedním serpentinu, než rovně dolů, že jo. Tak jsem mu dvakrát sundal z kola. Šel před ně. A pak si to už rozmyslel. Někteří junioři startovali spolu s muži. Do elitního závodu se přihlásil cyklokrosař Radek Polnický. Mákal jsem celkem dobře. Trať byla i dobrá, pak začalo pršet. Začalo docela dost klouzat, no, jsem měl vlastně gumy na sucho. Tak jsem byl tak nějak rád, že jsem se dostal zdraví do toho cíle. A oni to vlastně urvali hned po startu. Tam Lukáš Sáblík se propad k nám a jsem na to neměl, abych s nima tam jako jel. A juniorský mistr světa v cyklokrosu Tomáš Paprstka. Dneska nic moc teda. No. Včerejšku úplně v nohy jsou krále, takže jsem to jel fakt jako jenom trénink. Mladíci svedli v mužské kategorii krásný souboj, na zkušenější bajkery však nestačili a obsadili pátou, respektive sedmou příčku. Velkou cenu Trutnovského draka vyhrál Michal Kaněra. Tak v prvním kole už jsem trochu urijel, pak mě teda sjel Paprstka. Jeli jsme chvilku spolu, asi půl kola, no ale on jel docela pomalu, tak jsem ho nastoupil a pokusím na sám. Druhý duel Marek Rauchfus. No tak dneska pěkný šrot. Jako ve třetím kole začalo pršet. Doma Michal Kaněra mě odjel trošku a byl jsem trošku blbý galusky na to, takže jsem na tom docela plaval. V té technice jsem v zatáčkách jsem furt padal na to. Ale jo, dobrý. A bronz vybojoval Lukáš Sáblík. Začalo pršet a začal jsem opravdu jako se rozjíždět, začalo mě dokonce i bavit. Čím víc bláta tak a techniky, tak to mě bavilo, ale bohužel no. Aspoň třetí místo, když už nic. V ženské kategorii zvítězila Tereza Janzová, kterou díky jejímu růžovému kolu nebylo možné na trati přehlédnout. A trať se ti líbila? I přes nepřízeň počasí byli jezdci z trati spokojeni. Trať byla úplně krásná, sliba. No, výborná, takhle by to mělo vypadat, konečně horský kola. Krásná trať. Sice bylo bahno, ale to k tomu patří. Někdy za sucha, někdy v blátě. Ale ta trať za to stojí tady. Organizátoři závodu Velká cena Trutnovského draka slibují, že příští rok bude trať zase o něco zábavnější. A vítězem se stál Michal Kaněra, tým Axit Goldy Náchod.